Čau dáma a pánové, vítejte u novýho videa. Jak můžete vidět, dneska jsme v Praze a bude to takovej sociální prank. Máme připravený vtipný konverzace, vtipný takový názvy na video a budeme se koukat, jak lidi budou na tady ty situace reagovat. Budou nás mít za nějaký humoristy, komedianty, Dementy. Každopádně chtěli bych vám říct, že jsme plně adekvátní hoši a tohle je jenom humor, takže hlavně to berte takhle. Jo a nezapomeňte nahodit hashtag videa na jezdcába, neptejte se proč, uvidíte sami, jo? Ještě jedna věc, nahoď se mastný odběr, tak. Mastný zvonek. Zvonek, kamo, takový, který udělá pořádný ding, ding, ding. A tady na tebe jumpnout dva instáče. Jajit. Tak, hoď tam prosím follow. My jdeme na to, jdeme to tady roštípat. Pojď hlavu. Tak co, spala u tebe včera ta holka? Kámo, spala. Tak se mi vycákal, kámo, že normálně celý zrcadlo bylo od toho, vole, takže jsem to pak musel utírat minimálně půl hodiny, ti říkám. Hovno. Slečno, já bych to tady neměl položení, on tady byl milé bezdomovec, ale neskutečně tady celý pošajtosil. Jo, oni tady jakoby... Okay. To pak vytírali mopem a ten mop byl špinavý a všude byly sračky, takže jenom říkáme předem, no. Jo, nemáte zač. Ale prosím tě, tu plíseň, jak jsi měl, pod paží, jak ti odpadávala dokonce kůže a tak, jak ti to strašně smrdělo, vole, už to máš pryč. Kámo, furt to tam je. Ty jsi takový mašťák, hochu. Kdy si to budeš jako léčit? Začni si to mazat, vole, smrdíš, kámo, jak... Jo. Už to tam máš. Ale by si řekl mamce, že jsi teplej nebo ještě ne? Neřek. Já se stydím, vole. Proč? Nevím. Mí ti to řekni, ne? Mám jí jako říct, mám rád péra nebo co? Nevím prostě. Mí ti to řekni prostě. Čau, dámy a pánové, dneska se podíváme, jak uspokojit ženu chvatem pod názvem jestřáb do 3 sekund. Takže dnešní video bude opravdu nabitý, by se dalo říci, protože bude obsahovat opravdu hodně informací a doufáme, že vám to dneska pomůže. Jestřáb, to jsem posral, ne? Já to nevydržel prostě. Jakože... Wow, přátelé, mám na vás takovou rychlou prosbu. Nahoďte prosím follow na Instač Dincidia Project, jak můžete vidět, jsou už docela dost lidí. Takže to znamená jediný, máš dost velkou šanci, abych ti nahodil follow, prolajkoval fotky a abychom spolu utvořili takovou menší přátelskou komunitu. Instač najdeš v popisku, pokud si hodila follow, moc ti děkuju. Jdeme zpátky na video. Kámo, tam je Ferry. Ty nejsi Ferry. Ty vole, vypadáš jak Ferry zadat do My jsme se chtěli zeptat právě na politickou situaci, jak se k něčemu vztahuješ. Máš podobný afro. Co si myslíš o komunistech? Hrozný. Jo, takhle. Tak to nic, kámo. Sorry, já jsem si tě spal. My jsme právě prokomunistická, jakoby, víš co? No. Tak. Čau, dámy a pánové, vítejte u novýho videa. Dneska se podíváme, jak uspokojit ženu za 3 sekundy chvatem pod názvem jestřáb. Takže dnešní video bude opravdu nabitý, bude to suprový a doufáme, že vám to pomůže a budete vědět, jak na to. Takže vrhneme se do toho, že jo? Yes. Tak na to, ukážeme vám, jak se jestřábuje. Jestřábuje, kámo, jak se jestřábuje. Čau, ve dnešním videu si ukážeme, jak se zbavit plísní za předkoškou. To je moc, kámo, ty vole.